Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Tak já si toho se natočím, aspoň budou mít diváci pokračování. Doufám, že to dopadne stejně dobře jak minulé, no. Nazdar fekálníci, tady už jsem byl, je to tak 14 dní. Hele, to je ten seklé drát ve odpadu, znovu se to ucpalo. Předpokládám, že ten drát, jak je od té spirály, tak je někde tady, tak je tam udělaná překážka. A hrozí, že když pojedu zezadu, tou hadicí sem, takže se okolo toho omotám, ale teď momentálně tady asi není jiná volba, no. Pan domácí nekopal, nevytáhl, zkoušel to vytáhnout na nějakým dřevě nebo na něčem namotaný, říkal, že to nejde. To zařeže prostě tady do toho plastu a je finito. Že vůbec netuším, co se bude jako dít tady s tím letím. Ale s největší pravděpodobností ten zbytek té spirály tam způsobuje to, že se tam zadržuje odpad. Žádný jiný řešení není. Posledně to povolilo, tak doufám, že tentokrát to bude to stejný. Takže 4 zpětné. A držte si palce. Už jsou ve vodě! Začalo otíkat trošičku. Ne, to se vrací zpátky, to ještě na té ucpávce nesu. Jasný, tam vzniká podtlak a pak se to vrátí zpět. Což je divný, protože se nemůžu dostat dál. Takže tomu trochu přidáme. No, tak teď už to odteklo, ano. Nejde to dál. Nejde mi to dovnitř. Nechce. Je tam nějaký ohyb nebo něco, je tam prostě nějaký problém. Já se bojím z toho tryského zatočit. Jo, syčí to, takže až potryskuje minimum vody, jo, ale ty vole, to není dobrý s tím točit. A když už to budete v té garáži kopat, tak tam udělejte zrovna i revizní vstup. Jo, nějaký čistící kus nebo něco, přes co se bude dát jít dál. Protože já vím, prdleš, jak je to tady točený, ono se to dře přes kolena. Každopádně já teď mám tu mašinu asi, no teď co mě pustí, no, na plný výkon, takže nějakých 21 litrů a v té délce už se nemůžu dostat dál, přitom s tím většinou problém v potrubí nemám.
Ne, nechce. Tam to do něčeho naráží. A větší trysku, silnější tam ne. Ne, to nebudu riskovat. Ještě to zkusíme jedno. No, tam je 240 barů. Není možný, že tam byl někde předtím nějaký čistící kus a že je to třeba zabetonovaný? Tak. Tady bývala tady kanálek, tady kapek, tak vlastně uděláme ten kanál. Tam by to mělo být normálně až do řádu, jo? Mělo, já už jsem se setkal s takovýma věcma, že je divný, že to není, jo, to má dost velkou sílu na to, aby to tam nadělalo tu paseku, kterou to tam nadělat má. Tady tahle tryska je poměrně silná. Cože? I to je možný, no. Je to možný, že je to jako sesypaný, že jo, a ono se to ucpe, protože tam třeba něco neproteče. I to je možný. Já tam zkusím ještě poslat tady ten granát, on je těžší. Ale, no prostě uvidíme. No dívejte se, co to dělá, hele. Má sílu jak prase a najednou stop, jo. Viděl jste, to se mi tam namotalo komplet samotný, ta hadica. A najednou se to zastaví, ani si to nevzalo ten zbytek. To je ve stejném místě. Je, protože se nepozná podle té Jo, jo, jo. To má sílu jak kráva. Viděl jste, jak tam ta hadica zmizela. Takže tam je něco prostě... Něco je tam špatně. Jo, do něčeho to zajede a hotovo. To uspává, protože tam je nějaká, já nevím, třeba se to fakt sesypalo, že jo? Je tam malá díra. No to nic, to stojí na stejném místě. Ještě zkusím s předním řezacím paprskem, ale nevím, jestli se s ním dostanu tak daleko. A vy poznáte, kde se to zastaví židba? Ne. Ne, musíme tam tady odsud nasoukat kameru a doufat, že nás to pustí co nedal. Ještě tam zkusím přední řezací paprsek, jestli to tam vepředu neudělá nějakou něco, no. Toto nemá takovou sílu, ale zase tomu jde dopředu, jo, jeden paprsek, který vlastně narušuje to, co je předtím. Jestli se tam ovšem dostanu, no. To je docela štreka a... Ale vypadá to, že jo. To je zase na stejném místě. Ano. To je, no. Tohle dostřikne nějaký 1,5 m, 2 dopředu, ale účinný je to z nějakých, já nevím, 50-60 cm.
To jsem tam do něčeho zajel, jo, teď jsou pod hladinou, protože není ta tryska slyšet. Dívejte, já s tím popotáhnu, už je slyšet. Jo. Není slyšet, jo. Vlhčený jste mě posledně říkali, že nepoužíváte, že jo? Co? Vlhčený ubrousky. Ne. No, takže pokud tam nemáte naházený nějaký bordel hadru nebo něco takového, tak si myslím, že tam bude fakt nějaký technický problém. Uvidíme, necháme to chvilku pracovat, ale se obávám, že žádný zlepšení nebude. Aha, jo no, že jsem se na to nevysral. Tak teď mi řekněte, co s tím. Já donesu to, kameru. S největší pravděpodobností jsou namotané do toho drátu. Nemůžu to říct 100%, ale nedivil bych se tomu. Jo, ještě je možné, že tam je spadaný potrubí a že to vělo někde mezi trubky. To se taky klidně mohlo stát. Každopádně je tam nějaký průser. Že by... Pojď kurva. Pojď tatínkovi. Ne, nepůjde. Ne, nepůjde. Ne. Tak, vynulovat nahrávání. Tady je asi, nevím, co to je, pojďte se podívat, tam vám to nepomůže, když budete z druhé strany. Stoupněte klidně sem, za mě, jste dobře viděl. No, tady něco je šprajcnutý, nevím, co to je, 2 metry odsud. Tady je KGčko, jestli dobře vidím. KGčko. Ještě mám hodně metrů, než se tam dostanu. Tady je jedna. Vpust. Oba piči. Jenom doufám, že je to jenom, jo, byl to jenom propad. Tady se to stáčí. Doleva. Tady je kamenina asi, jestli se dívám správně. Ano, kamenina. A tím to nikde není prasklý. Tady už je na vrchu něco je, nevím, ale neříkám si, že by to byl ten drát tak na play. Jo, další možnost, že by to byla vada displeje. To si nemyslím, takže něco tam vidíte, jak to tady svítí ta linka? Jo, vidím, no. Jo, nedivil bych se, kdyby to byl ten drát. Vůbec bych se tomu nedivil. Nemáme to jak poznat. Možná, jestli chcete s ním zkusit jít jako kdyby dovnitř zahejbat, ven ho nemá smysl tahat, jo, to byste musel zahejbat jedině dovnitř. Dovnitř, jo? Mhm. Jo, je to on! Je to on! Dobrý! Je to on! Je to ten drát! Je to drát? Jasný. No, on je chycený tady. A drát je chycený tady, takže je jasný, že tam na tom potrubí máte průser.
Bez pochyby, vůbec nad tím neuvažujte, tam je někde seklý potrubí a ta tryska je seklá v tom. Ty vole, co to je tohle? Kde je ta tryska do prdele? Tady? Ona se mě musela někam stočit, ale... Ono je když takhle nahoru, že? Aha. Teďka. Aha. Přitom to vede doleva a doprava, to je zvláštní, že? Co tam do hajzlu stalo? Každopádně tady je nějaký bordel, já jsem tu tryskou narážel takhle tady do té stěny. Jo, protože tady je vidět, že vede ta trubka až, že jo? A ona se mě stočila. Tam je když jímka Toto se vám ucpává. Toto je 100%, to je ten celý průser. Sem vám padá bordel a tam mám a nebo tiká vám pryč. A já jdu pro hledačku, vypnu agregát, zkusím to najít. No, to jsem se vás ptal, jestli tam náhodou nemáte nějakou jímku nebo něco takového. Jo, to je, něco tam je, ale nevím co. Každopádně to vypadá, jak kdyby tohleto pod tím byla hlavní, ale to není možný, protože to je jenom 19 metrů. 19 metrů to není pod vjezdem dole na hlavní ulici, leda, že byste měli hlavní svod z celé ulice pod zahrádkou. Hned tady pod garáží. Takže podle mě je tam nějaká bývalá jímka nebo něco takového, nebo prostě něco tam je. Někde tady venku. Tak, teď slyšíme. Tryska se sekla směrem nahoru, no. Nevím, jak ho tam odsud dostat. Opravdu nevím. Točit s tím asi nepůjde, možná ho odsud nějak vyřežu. Kde já jsem tě viděl? Tak, tady je jeden. Super. Tady máme jeden. Tady je druhý bod. Kamerová hlava je tady. Tady je kamerová hlava. Někde tady v těchto místech. Tady takhle vede potrubí. 60 cm hluboko. 51, 52. Jo, přesně tady mám tu kamerovou hlavu. Aspoň takhle to ukazuje. Tady někde pod tímhletím panelem je prostě nějaká jímka nebo něco takového. A tam máte i ten problém. Tady stejně budete muset prostě kopat. Kopat, podívat se, jak to tam je a nějakým způsobem rozumně to dopojit. Já to můžu zkusit dostat ven, nevím, jestli se mě to povede. Každopádně stejně to musíte vykopat. Viděl jste, jak to tam vypadá. Je to vidět na té kameře. Tam není vůbec co řešit. Já už zkusím uvolnit, doufám, že se to povede. A když ne, tak asi budeme potřebovat to kango hned, no. Tak. Já doufám, že to povede uvolnit, ale říkám, kopat to stejně budete muset. Tam vám nic jiného nezbude. Jo, je to tam seklý, no. Hadiči máme. Asi, jo, mám. Takže, pane domácí, skončili jsme, jo. Víte, ve kterých místech? Sežeňte si kango a rozbijte tam ten panel. A já jsem hrozně rád, že se to povedlo dostat ven. Jako ani, já nenadkupu s těma svýma posunutýma plotníkama. A vy máte, když jsem tady byl 24. Vy máte 14 dní k dobru, než se vám to ucpe znovu. No. Jo, pamatujte na to. Takže fekálníci, já mám hotovo, všechno dobře dopadlo. Zamávejte odběratelům, děkuji. Děkujeme. Tak se mějte a zdar na další zakázce. Tak, nazdar fekálníci, hele co mám.
To je ta šachta, co jsem tady našel kamerou. Akorát, to bude stačit tady to světlo. Je to bída. Jo, to chce udělat dno, vybrat, udělat dno. Toto je měkký nebo je to nějaký beton? To je tvrdý, tam to dole. To je tvrdý. No, my jsme tam zkoušeli lít vody a... Tak to už je vybetonovaný. V podstatě. Proč se to tady sakra zadržovalo? No, tak je to starý nějakou dobu a chcete to zkontrolovat kamerou? Určitě, že jo? Jo, radši jo, no, když to tady... Určíme tam kameru, ale jinak to nevypadá zle. Když si tady vlastně vybetonujete, vytáhnete to nahoru, na vrch a uděláte k tomu poklop, tak vám to bude fungovat jako servisní No, my to chceme, buď bratranec říkal, že protože tady bude jezdit auto, jo, tak on říkal, že buď sehnat nějaké hodně tlusté dekl, že jo, protože to, aby se v dnešní době se dělají i plasty, které to unesou, jo? No, jasný. Takže buď tam dát plastové dekla, přesto hodit normálně kus železa, nebo něco takového, ale určitě přijdete na způsob, jak to zadělat. Ale nechal bych to přístupný tady, to je dost jo, to já chci nechat určitě, protože vlastně třeba když se ucpe a je tady ta trubka, že jo, někde tady. Tak je to snažší na čištění. Tak odsaď je to to můžu vyčistit, že jo? Přesně tak, no. Já nemám odsaď jak to vyčistit, že jo. A hlavně vždycky, když pojedu tady, tak to budu stahovat ten bordel k sobě. Už vám to nemělo by vytíkat, jo, protože ta voda vlastně, jak to rozmývá, tak to všecko to stahujete k sobě, tady to odtíká pryč, je to super. Tak jo, já vytáhnu kameru a prohlídneme to tím směrem dolů. A můžeme se podívat i na vrch, to je jedno. Ale tady to bude k dešťáku. Jo, to bude tady k tomu dešťovému svodu. A to podle mě prý svedený takhle všechno jako... Je to i vidět podle toho, jo, kam to vede, tak to je k tomu dešťovému svodu. Nevím, jestli tam je jenom jeden nebo oba, ale určitě tam bude dešťák, nic jiného tam nebude. Máme záznam, já to tady stopnu. Takže nulování, nulu tam máme a zapneme nahrávání. A jdeme se podívat. Je to beton, no. Co vám na to mám říct? Hladký to není. Tak ono už je to vidět tady na tom konci. Jo, je vidět, že jsou tam prostě kamínky. Jo. Kdyby to bylo, jak to říct, úplně v pohodě, tak to vypadá jak ten vršek. Vidíte, ten je hladký, ten spodek už je vymytej. Jo, z toho se postupně bude vymývat ten písek, nebo respektive budou se z toho vymývat ty kamínky pryč a bude vám to dělat problém. No, tady vidím, že tady je dokonce díra. Hele. Jo, vidím, no. Tady se klidně může ztrácet voda. Jo, když vlastně nateče voda dovnitř, tak se tady může ztrácet, tam vám to může vytvářet. Tam je vidět, že tam zachytlé nějaké bordy. Jo, tam vám to může vytvářet, v podstatě kavernu, jako kdyby dutinu. Jo, že ta voda se do toho může vylívat. Jdeme lovit. Může tam být odbočka, to asi ne, že? Ne, to je díra. Jo. To je vidět, že to je díra. Tak jdeme to zkusit najít, jo. Jak je to daleko? 2,96. 3 metry. Dobře. Jo no. Teď to vypadá, že je jeden bod. Jo, tak to jo. Tak to byla trefa, no. Tak tady je druhý a ta kamerová hlava je tady. Jo? 80 cm hluboko. Jo. Tady přímo v těchto místech to je. A ještě funguje. Tak já to zatím vypnu. To je vlastně na pravé straně a ono se vám to může vylívat z toho potrubí pryč. A pak vám to tady pod tím vytvoří díru, obrovskou díru plnou vlastně těch kalů, jo, té splaškové vody, což samozřejmě nechcete, že jo, to je na hovno. To nechcete, aby se tam vytvořila díra tady. A no ty vole, jako ta betonová trubka nevypadá nejlíp. Opravdu ne. Se obávám, že vás čeká výměna. Nemusí to být samozřejmě hned, ale jakmile se to začne ucpávat
a párkrát to projedu tlakem, tak se to ještě omlátí, tak no? to potrubí to nevydrží přesně tak, no. No, už to nemá tu vrstvu, že jo, to se omlátí tím tlakem, mají. Oni to rozpouští prací prostředky, ty tomu dávají hrozně na prdel. Jsou v 7 metrech, pro boha kam to vede? To vede takhle rovně dolů? Asi jo? Já jsem se zatím nikam nestočil. Já nevím, jak je to tady vedený. Mamka tvrdila, že vlastně že tahle trubka, co je tady, tak je vlastně vedená od všech baráků takhle dolů. Takže tahle by měla být teoreticky někam a potom ale tamhle kanál, že jo? Já zatím jsem neviděl, že by se na to někdo připojoval. Jo, ale je možný to člověk přehlídne, že jo? Hele, tady se k něčemu dostáváme, tady to padá dolů. Tam je trubka, ne po levé straně. Je tady trubka a já si myslím, že to bude další nějaká taková šachta. Před vlastně dalším barákem udělaná úplně stejně šachta, tak jak je tady a napojený a takhle, že to bude takhle udělaný před každým tím domem. Tam je to vidět, že to zase by vedlo doprava, že jo? No. Teďka tam ta Já si myslím, že tady vlastně narazím v podstatě jako kdyby do stěny. Asi. Jo, to je... Ne, tak se to stáčí tady dolů, tady je toaleťák, ano, teď jsme před druhým domem, tamhle někde dole. Ti to mají udělaný úplně stejným způsobem. Taky mají beton, takže vlastně vy, když byste vyměňovali, tak byste vyměňovali tu trubku tady takhle. Pěkná hloubka. A když jsme v 80 cm a tamhle už budete v 1,40 m. No, protože to jde z kopce. No jasný, přesně, to je odstupňované. A vemte to tak, že oni to budou mít taky minimálně v 80 cm. No, tady je hovno. A to jako doslova, toaletní papír a hovno, no. A možná se stočím tady do té mezery. Ne. To je na volno, to je prostě hotovo, to už je stejně druhý pozemek, jo, to už jsou druhým, před druhým barákem. Jo. Jestli je soused doma a chcete tu kameru najít, tak já tam můžu to označit, jestli bude chtít. On doma určitě nebude. Protože ta servisní šachta, jak je tady, je udělaná i tam. Jo, můžu mu ji označit. Protože ta kamera tam zajela. Takže pokud tu tam nemá viditelno, má to někde prostě pod nějakým betonem nebo něco, tak se to dá označit. Pokud jako to, jinak samozřejmě tam nemůžeme bez povolení vlézt, jo, to nepřipadá v úvahu. To záleží na vás, no, to bude někde před domem, jo, jestli to bude na druhé straně před těma vratama, nebo je to někde jinde, ale asi to bude taky před těma vratama. Tam má taky věc, že jo, úplně stejně jak vy, ale otočené. To bude předtím. Jo, takže je to jasný, no, takže oni ten svod udělali takhle vlastně před všema těma barákama zřejmě. A vlastně z každého baráku vede. Akorát ten barák na vrchu už bude udělaný jinak, protože bych si tipl, že tohle to vede k rýně. Že do tohohle je napojená jenom rýna. Takže vy a soused jste jasní. Ale tady si myslím, že to vede k rýně, že to dál navrch nevede, že oni jsou udělaní jináč. To si myslím. Můžeme to ještě projet kamerou zpátky, ale já si myslím, že tady skončím u té rýny. Takže co, mám to stáhnout? Jo, a mluvíš jak to? Já se s ním jak. Jo, ale je to úplně to stejné, co tady. Já mně přijde, že on tam má tenkou trubku strašně. To klame, může to být zarostlý, myslíte tudle? Jo. Ona může být zarostlá. Jo, jasný. A je teda pravda, že vlastně my jedeme takhle dolů. Moment, já bych měl mít... Ještě to mám trošku hokej. Mělo by to vést, když to vede takhle rovně, tak ta trubka by měla i taky rovně, ale nejde. Ona jde doprava. Jo, protože tady je vidět vlastně, že to jde na pravou stranu. Jo. Takže jako kdyby se to stáčelo tam. Jestli vy a soused jste napojení tímhletím způsobem, pak to vede do ulice a další baráky jsou napojený ten stejným způsobem, že vždycky vlastně dva baráky mají společný svod. Jo, jasně. A pak je to možné, že to je takhle udělané, že to udělali vlastně po dvou domech, že dva domy mají jeden společný svod takhle svedený a pak pryč. A zase dva baráky a zase pryč. Jo, ono by to i napovídalo tomu, ale to je všecko stejný. Ten má taky vjezd na druhé straně, že jo? To je vlastně otočený, ty baráky jsou všechny stejný, akorát jsou otočený jako kdyby, že tady vjezd a takhle k sobě. A další dva budou to stejný. Tady vjezd a zase k sobě. Já to stáhnu a ještě to pustíme na tu druhou stranu. Je to beton, no. Je to beton a... ono je to vidět, že už je to kamínkový hodně, no. Hele, co by se s tím dalo udělat, tak by se tady dalo udělat vyvložkování, ale já to nedělám. Jo, teoreticky by to šlo asi vyvložkovat. Je to metoda, kdy vlastně dovnitř pustíte takový látkový rukávec, prostě
někdy se to dělá snad z nějakého silikonu nebo z něčeho takového, někdy je to z látky nebo z něčeho takového, přesně nevím ty materiály. Prostě pustíte dovnitř rukávec, který je napuštěný plískyřicí, epoxidovou nebo nějakým takovým lepidlem. Jo? Vy to vlastně dáte dovnitř a protáhnete a celý to potrubí tím vyvložkujete. Životnost toho je snad myslím minimálně 50 let, jestli se nepletu. A vytvoří vám to vlastně ve vašem potrubí, vám to vytvoří nový potrubí. Ale cena je asi hodně individuální, záleží na vzdálenosti, na přístupových podmínkách a tady tohle nevím, jestli by to tady šlo udělat. A v tomhletom případě, nebo respektive vždycky se to dělá, pokud to vykopání vyjde na stejný peníze nebo dráž než to vyvložkování. Jo, aby to ekonomicky mělo smysl, že jo. Mám to projet ještě k té rýně, chcete se podívat? No, můžeme. Takhle budeme něco vidět ještě. Sluníčko je nekompromisní. Panel vyšel akorát přesně na flexu. Na velko. Jo, ale toto je malá roura, jo, podívejte se, toto je 150 a toto máte 100. No, je to je, hele, to je... To může teď vidět bordel. Jo, je tam bordel, no. Nevím, jestli přes tu kameru dostanu. Prošla? Jo, prošla. No, tak už je bordel, no. Ty vole. Tak tam se asi neprotlačíme. Jo, ale to je hlína z Rýny. Jo, je, no. Podle mě. Ježišmarja, to se to hele, už se tlačím na vrch. Už jdu do jo, tady je Rýna, hele. Jo. Já jsem to teda nevynuloval, jo, takže nevíme vzdálenost. Můžu to vynulovat teď a uvidíme, kolik, ale to je ono, protože teďka jste uvidíme, vlastně kolik tady, je to jo. zpátky, ale to budou ty 2 metry, jo, to jako si myslím, že to je ono. Je tam hlína z Rýny, to je typický. No, to je taky mohlo propláchnout potom vodou. To je typický. Protože tam je toho hodně. Jaký bordel, možná listí. Jestli to chcete propláchnout, tak to klidně propláchnout můžeme. Akorát zase budeme muset, anebo já bych mohl zapojit malý agregát. Jo, nemuseli bychom, jo, já zapojím malý agregát. To bude stačit tady na to, hlavně ono to má malý výkon. Ono to má nějakých 130 barů, takže tam není takové velký tlak. Tak chcete to vypláchnout? Jo, když už to tady tak. Tam dám něco, co nám to zachytí. No a doufejme, že to bude dobrý. Snad to nezhodím. Moment, teď jsem se v tom ztratil, takhle, tak to je ono. Hadice, furt se to kroutí. Že? Člověk to namotá, pak si to staňou, To tak je, no. Hele, tam bude někde dírka. No, tam je díra. Tam je tam klasické Geiger nebo není? A vůbec nejde. Ne, to jsem tady vylítl někde mezi kořenama nahoru. Tady někde. Asi, anebo možná to tam je, ale není to vidět. Někde jsem tam vyběhl. No, tady je to strčený akorát do toho. Možná jsem vyběhl tady z toho. A tam je to i slyšet, no.
Nic, já dál nepojedu, ta rýna by měla být čistá. Dívejte se, jak toho hadičeho rozebírám tu betonovou trubku, vidíte ten okraj? Jak se do toho normálně dělá díra? To je i cítit, jak se to pustil tu vodu, že tam cítí ta stará To je prostě v prdeli. To už je jenom písek, to je úplně vidět. Jo no. Nevím, jak jsou daleko. Pozor, možná to šplíchne. Hotovo. No to vidět, no. Jo, nějaký bordel odsud vyjel. Já to vypnu. Teď se můžeme normálně bavit. To já vám vyberu hned, když mě dáte nějaký kýbl. Užíval tady tu věc. No mají šufan tady. Já vezmu rukou, jenom se tam musím náhnout. Trochu inteligentně. Ono, jak to bylo totiž plný, tak do toho částečně zatekly sračky. No je to i cítit, no. Jo, to jsou hovna, no. Nugetky. Že se to plnilo i nahoru, no. Ano, přesně tak. Je to cítit, no. Jak to bylo nastoupané do téhle výšky, tak do té stejné to vyrovnalo hladinu směrem nahoru, no. Dělal v kanálech pár let. Tak, hotovo. Tady s tím nic lepšího nevymyslíme. Ještě znovu dovnitř strčím kameru. Jenom aby jsme se podívali, ale já bych řekl, že to bude dobrý. A jestli to nebude dobrý, tak toho stejně asi o moc více nezmůžu. Tak, teď to vynuluju. Takže, jsou na začátku. No, ještě tady na začátku 30 cm. Jo, ale já neuvidím nic. No. A z toho ještě vytáhnu i ten zbytek. Ty vole. Ona to při nějakým větším dešťu, když tak vymýje voda, jo, měla by. No, tak ono teďka nepršelo. No, přesně. Vlastně od té doby, co se tady byl naposled, tak taky nepršelo. Jo, já vím. To jsou hovna tohle všechno. Já taky myslím, že jo. To jsou hovna. Když se to tam vlastně naneslo, jsou to tam tím, no. Přesně. No, já to... A já tam potom naliju. Ne, já si stejně budu muset popláchnout kameru, takže to vypínání bylo předčasný. Vás poprosím, zapnete mě to na boku, je tam čudlík. Děkuju.
Dobrý, nic víc bych, neřešil bych to. Nemá smysl nic víc s tím dělat. Ještě vydržte. Ještě vydržte. Jo, no puste, nebo vlastně nemusíte pouštět, dobrý, nechte to tak. Já si umyju jenom ruce. Trochu, aby když budu dávat zpátky tu kameru a ostatní, tak abych je si to těma rukama zase nezaprskal. Super, ne, už to nebudu potřebovat. Taky kontrola provedená, odpad očištěné, to všechno, no. Jo, mám na vás číslo, kdyby náhodou se něco No, dělo později. já doufám, že už to budete mít v cajku. No já taky. Jako taky, ale radši už vás mám normálně uložený. Jo. No, lepší, když mě má uložená ženská než chlap, ale. To jako jo, ale tak... Ježišmarja, to budu muset vymazat, aby to neviděla žena. Se vypípe. Se vypípe, nic se pípat nebude. Takže fekálníci, já mám hotovo, zdar na další zakázce.